Já děkuji za slovo. Já bych začala tou problematikou zastropování věku odchodu do důchodu. Když budeme o tom příští týden diskutovat na koaliční radě, tak já musím říct, že jsem opravdu proto, abychom ten věk zastropovali v 65 letech, protože si myslím, že bychom se měli dívat na reálný život reálně pracujících lidí a domnívat se, že někdo mezi 65 a 67 lety bude skutečně pracovat tak jako dříve, tak to si myslím, že opravdu reálné není. A ráda bych zdůraznila, že za prvé jsme jediný stát Evropské unie, kde v tuto chvíli ten věk odchodu do důchodu není zastropován. A v naprosté většině těch států je ta hranice mezi 63 a 65 lety. Ten stát, kde je 68 let, ten je skutečně jenom jeden. A ty řeči, že to bude mít nějaký negativní dopad na státní rozpočet, ty považuji skutečně za demagogické. Za prvé proto, že i těch 65 let by se vlastně začalo týkat lidí od roku 2030 a za druhé, a to především ta doba, po kterou ti lidé budou muset pracovat a tudíž odvádět pojištění, ta se nějak nemění, ať ta hranice bude jakákoliv. Dalším velmi důležitou novelou, o které už mluvil pan premiér, byla ta novela zákoníku práce. Svým způsobem jsme za to kritizováni i trochu odbory, i trochu zaměstnavateli, protože každý ten sociální partner chce jít úplně opačným směrem a právě proto jsem přesvědčena, že tato novela, která už předtím prošla tripartitou, je jakýmsi rozumným kompromisem. Mně samozřejmě záleží na tom, abychom aspoň v některých oblastech prohloubili ochranu zaměstnanců, nicméně jsou tam i věci, které požadovali zaměstnavatelé, které jdou směrem k větší flexibilitě. Já bych zmínila třeba jiný výpočet dovolené, který bude skutečně podle odpracovaných hodin a měl by být vůbec obecně jednodušší a také vůči těm zaměstnancům spravedlivější. Dále bych třeba zmínila oblast rodičů, respektive samozřejmě zejména se to týká maminek, které se vrací po rodičovské dovolené. Dnes je zaměstnavatel povinen jim držet to stejné místo po dobu té dovolené mateřské, což je asi do těch 6 měsíců věku dítěte. My chceme, aby to musel nabídnout té matce po návratu i z dovolené rodičovské, protože tam často vlastně ty matky na tom jsou byty, že jim zaměstnavatel nabídne úplně jinou práci, která je hluboko třeba pod jejím vzděláním a v podstatě nutí, aby už se do toho zaměstnání nevrátili. A další ten ochranný prvek se týká toho, když je rodič malého dítěte a má ze zákona nárok na zkrácený pracovní úvazek, tak zaměstnavatelé často využívají formulky, že to nelze ze závažných provozních důvodů a my teď chceme nově, aby tyto závažné provozní důvody musel písemně vysvětlit, protože opět to je vlastně obrana pracujících rodičů malých dětí. A ještě jedna důležitá novela, která tam byla novela zákona o zaměstnanosti, kde opět, jak už řekl pan premiér, jsme se po dlouhých debatách snažili omezit ty špatné agentury práce, které i v tuto chvíli je u nás v republice registrováno 1800, což sice je třeba poloviční číslo, než jak bylo před lety, ale pořád je to hodně. Ta novela byla diskutována i s těmi zástupci těch solidních agentur, které my nějak samozřejmě nespochybňujeme. A kromě toho, že tam jsou vyšší pokuty za nejrůznější přestupky, tak se také zavádí 500 000 kauce, která v případě porušení zákona propadne státu. Je tam spoluodpovědnost té agentury za to, aby ti agenturní zaměstnanci měli ty srovnatelné podmínky s těmi zaměstnanci kmenovými. To také v tuto chvíli nebylo. Je tam zákaz řetězení pracovních smluv u té jedné agentury, což vedlo vlastně k vykořisťování a zneužívání těch zaměstnanců a zaměstnankyň, protože byli často, měli několik takhle řetězených dohod o provedení práce. Jak víte, to je forma zaměstnání nebo forma pracovně právního vztahu, ze které se neodvádí pojištění. To znamená, že ti lidé vlastně neměli žádné odvody ani na důchody, ani na nemocenské pojištění.